Česká lirika. Čtvrtý týden na majáku. Dnes by se dožil 90 let milovník žen, silných vozů i motocyklů Steve McQueen. Žil stejně jako závodil. V Central Parku zase zpívá Bob Dylan. Co asi dělá první láska na Floridě? Chtěl jsem vypadat jako Steve McQueen. V Central Parku tancovat s Dylanem. Líbat jako plochodrážní závodníci. A co? Zavírám mlýn. V dlaních vynáším tisíce střepů na kraj slunce západu. Ticho na konci náhonu, rozbité sklo vřinčí úvalem. Neříznout se, protože McQueen by mi dal bombu za celou tu ukejhanou českou liriku. V Central Parku zase zpívá Bob, co asi dělá první na Floridě. Chtěl jsem vypadat jako Steve, v Central Parku tancovat. A mezi tím jsem doma. A v dlaních vynáším střepy i tebe. Dnes by se dožil 90 let milovník žen, silných vozů i motocyklů Steve McQueen. Žil stejně, jako závodil. Já vím. Už vím. Polní pošta. Divák Pavel Zborovan nám píše. Vyrůstal jsem tady, kde jsem. Dříve než do školy, do pole chodil jsem. Nebyly bagry, nebyly traktory. A řepa nepočká. Ohýbat a okopat jí musíte okolo kolem. Ona roste a ty kopeš. Je surová a temně rudá. Tak rudá, až se zbíhají sliny. Zatnout do ní zuby. Z úst teče ti ten hutný, temný šlem. Dá sílu a vědomí toho, kdo jsi a kde jsi. Na rodném poli. U rodné řepy. Jeden přijel a podíval se nám do pole, tak křivě, povídám, musíme přitvrdit. Cizí chlap nám hledí do řepy. A šli jsme všichni nakopat mu prdel. Táhli ho za vlasy jako tu velkou řepu. Řepka, ještě jo. Jo, řepka, to jo. Fotbal a centr je ze Slovenska. Ale jinak zapomeň. Musíme přitvrdit. Do řepy. Do řepy. Do řepy. Třetí týden. Krev. Urputně pálím smrkové větve. Od rána do noci. Cesta mezi lesem a žárovištěm. Občas divoký řev motorové pily. Ticho. Sálající žár. Tam, za tím táhlým, unaveným horizontem, protéká tichá Orlice. Tam kvete Rosa Galicia, karmínový květ z krvavých slzí českých bratří. Zaplakali, rozloučili se a odešli do exilu.
už se nesešli. Nenávratně cizincem. Slyšíš? Kvetou tam růže. Palouk vzácných růží z krve stesku. Utrhni jednu a zemřeš. Zkusíš to? Já bych to být tebou nedělal. Dítě si včera rozbilo na schodech hlavu. Tolik krve svět neviděl. Dnes už se směje naplno. Dezinfekce není? A tak si ošetřovala ránu slivovicí. Dítě i hned uzdravila. A ještě dnes mu v lásky voní sadem. Balaši vědí hovno, když se smějí pražákům, protože pridělají dezinfekci ze slivovice. Zprávy z domova. Mí krajané prý už zase vyhánějí lidi z vlastních chalup. V Rožnově polévají pražské vozy hovny z Valašského Slavína. A nevědí snad, že začátek a konec pálení je na dezinfekci nejlepší. Zřejmě už slivovicu nikdo nepálí a neví, kde je který kopec. Že Radegast není pivo a doráňaný cizinec potřebuje chrstnout gořálku do žil. Polní pošta. Divačka Lucie nám píše. Váš článek, Pavle, o řepě je báječný. To, jak jste pracovali na poli a jak vaše motika kypřila zemi. Také jezdíme na podobné pobyty. Investujeme do sebe a potom kydáme hnůj a okopáváme ty naše mrkve a řepu též. Vaříme ji v kotli plném slané vody. Silný pocit. Vznáší se nad námi jakoby ortel, anebo poštolka, či orlík. Úplně vám rozumím. Do čumilů kopat. Musíme přitvrdit. Nikdo nám s rukama v kapsách nebude chodit, jak Havel v hlávkovém zelí měkkým krokem. Proč? Kdo nekope, ať nečumí. Jinak i my rádi pijeme řepnou šťávu. Zakousneme se ale rovnou do bůlvy tesáky a vysajeme ji do morku. Tak říkajíc, jak říkáte, do řepy. Do řepy. Do řepy. Třetí týden v podvečer. Matka táhne sadem předposlední větev. Dítě jí ohrožuje ve výši holení kosti sekirkou. Světlo je stále otravně jasné a neuvěřitelně čisté. Svět má exkluzivní sebeprezentaci do chvíle, než zapiští pneumatiky poštovského vozu. Vyskočí žena, zahalena, a křičí: Neslyšíte? Odejděte! Vypadněte! Hamáček hlásí, že máte být v Praze! Opusťte chalupy! Ven! Ozve se výkřik. Děcko seklo matku sekerou do holení kosti. Ještě, že máme hodně dezinfekce. Kdo nepálí, ten neví, kde je který kopec. Že Radegast není pivo a doráňaný potřebuje chrstnout kořálku do žil. Beru sekeru a běžím za vozem. Doručovatelka zabouchne dveře a ujíždí. Vrhám za ní sekeru. Dítě napjatě pozoruje zrychlený dech okolí. Polní pošta. U nás také pobývají. Nám se to nelíbí. Měli by být tam? Když teď tady máme to.
Nemůžou přece fandit našim, když mají tam ty jejich. Rozumíte? Pomůže oplotit. Každé družstvo a obec, ať má vlastní bránu. Myslí na lidi. Oni, to je hon na lišku. Rozumíte? Každý, ať je tam, kde je. A je tam, kde patří a odkud je, protože by jinak nemohl být. To říká Verich. Znáte? Ale taky lezl kolikrát, kde neměl. Golemovi do řiti. Má to být jasné. Sobotu, sobotu, neděli, neděla. Naše řepné lány budou uchovány. Třetí týden, noc. Nejhorší je, že ti lidi jsou tak blbí a myslí to vážně, říká soused. Američani vyprodali zbraně i náboje. Češi zase kvasnice. Všechno zase bude, říkají. Všechno zase bude. Mám kliku a zítra můžeme konečně zavřít naše vrata. Protože všechno zase bude. Češi zase kvasnice. Všechno zase bude, říkají. Všechno zase bude. Třetí týden svítá, oheň dýmá, stolika hmoty, hrst popela. Plivám do dlaní, nabírám popel a překvapí mě žena. Co tady děláš? Co děláš s tím popelem? Budu chránit nás? Přece! Pojď spát, prosím tě. Žena odejde. Steve McQueen by mi dal bombu za celou tu ukejhanou českou liriku. Třetí týden. Snídaně. Víš, co nám ta poštěčka včera přivezla? Představ si, roušky od tety. Dítě mává na řepu a řidiče traktoru. Ten neví. Zvítězí dítě. Řidič opětuje pozdrav. Do světnice se mírně naklonila naděje. Zavírám bránu. Jsme doma. Tam za tím táhlým unaveným horizontem protéká tichá Orlice. Tam kvete rosa Galicia, karmínový květ z krvavých slzí českých bratří. Slyšíš? Kvetou tam růže, palouk vzácných růží z krve stesku. Utrhni jednu a zemřeš. Zkusíš to? Já bych to být tebou nedělala.